Táži se vás, slečno nevěsto, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným ženichem, panem Jiřím Tichým. Děkuji. Prohlásili jste slavnostně, že dobrovolně vstupujete do manželství. Věřím, že toto prohlášení je výsledkem vašeho vzájemného poznání a porozumění. Nyní vás žádá, abyste si přede mnou vyměnili smutný prstenek.
Vedou to jistou rukou. Ale zbytečný mít fotografii prvního dílku, fotografii druhého dílku, fotografii třetího dílku, 18. dílku. Iveta Bartošová to tak má. Tak kdy už z toho vyskočí ta stripterka? Myslíš, jako, že to nebude? Že to bude vidět. Tenhle příběh je pravda, ať s tím svůj klobouk, jestli se vám vám jen tak sedí a popíjí šatonec. Krávo s takovou krví, prase výjdu, jsem nic neřekl. To musí být prostě jako moje hlava, protože tam vidíš ty chlupy v tom nose. Jo, a to je moje hlava tohle. Ne, to je moje hlava. To je můj nos. To bys poznala. Jako kdyby to byl tvůj nos. Proč nemám brejle? Ne, to bys si musela poznat. To je, já nemůžu jít to tady. Ale jo. Prostě jasně. To je úplně jasně. A třeba jako ryba. Nemá v nose chlupy jako já. Co mám tam mnohem horší věc. Fakt? Ty byla ta spermiátí sundaučky. To bych si postrala, vole. Já mám na hlavě svítil. Máš? Jezevec. Nemají tu ještě trošku, to je dobré, lihové teď. Jednou si Amazonka, tak se za to nestím. Co? Skorinek takhle, Typický buzík. Já to nechápu, proč všichni lidi vždycky, jak se ožerou. Třeba dneska já jsem nepil vůbec nic. Až je vidět, pak tu kameru držím úplně rovně. Ruka sebe neklepé, a normálně jako pořizuju objektivní záběry. Ano, těší mě svědek. Svědek? Svědkyně. No proto. Ano. Je to má trošku bordel, jako. Trošku, já už si dám pár paňáčků. Měla? Měla. Takže jsem svědkyně. Takže třeba se dá ještě jedno. Ano, jdu na to. Ano. Bych umřela. Proč? Oheň. A jakýho panáčka? Dám jablíčka. Jakýho? Jablíčka. Jabka. Prosím jedno jablíčko. Ano, jablíčka. A už nechci tohle kameru. Nebojte se, já to mám vyplý, ona je úplně... No jo. Baterka je vybitá. Tady vidím tečku červenou, to je Kde? jako rec. Ne, to je jako, že to je takový ovládání na zapínání a vypínání. Tak tomu tak věřím. Ale myslím si, že jako na ty velkoplošný obrazovce bude vypadat vyloženě skvěle. Opravdu. No každopádně. No, 10-20-30 Narodil se prcek. Prcková šla pro vodu. Tahla prcka za nohu. Prcek křičí hu hu hu. Netahej mě za nohu. Viděl, ty jsi ale kaňour. Pojď se mnou na pokoj. Sňám, to je dobrý. Jaminky, dobrutky. Už mě nekameruj. Vypij to. No nestejte. Ty jsi taky nevypil. Tak tohle jo. Já to otočím. Radši to vypni. Neboj. No, moc maletý.
Sejebe tu baterku, ne tak macharuju. Já tady nemám u sebe ani korunu, pojď se mnou na pokoj. Ahoj, já jsem Helmut, oprava z komínu. Ahoj, já jsem se právě osprchovala. Tak jdem na to. Můj bože, nepřestávej. Ještě to je ono. Ty to děláš jako královna. Ne, to se tam nevejde. Vejde, neboj. Au. No vidíš. Hele, a co byl plnohodnotný den, nebo ne? Plnohodnotný den? No. Noc? No. Výborný. Jo. On to zvlád, jo. Neřešte to, já mám hlad. Já nesmím tahat těžký věci. Právě. No právě. To je dokonale. Ty vole. To nevěřícího. Navždy spolu, ne? Můžeš nám to? Já to říkal, Radko. Můžeš nám to? Já jsem ti to říkal. Tak to a máš to. Můj hypochondrický manžel. Kamarádi to poznali. To se nedá přijít. Já jsem ti to říkal. To se přilepí. Teďko může jít ty základů. Teď už si tam opravdu teď na tom udělej, jak chceš. Padá jako chlast. Paňáci. Jeden na sůl, jeden na pep. Máš tím bouchni vozem. Já to nechápu, zatím vyndej to, prosím tě. To nevyndáš. Vyndej to. Zase jebu. Ty jsou výborný. Sice nemám kozy, ale pivo bude chutnat stejně. To nevím. Všude. Když šel ven. Další úpor. Rukou se jí zabořil do bříška. Jsem říkala, to náš macík, tak už má. Zeň. Zeň. Urkvel. To je pokročilá škola Urkvel. To se nechám na někdy jindy. To je stréduj. Zeň.